Litoměřická knihovna Karla Henka Máchy si v letošním roce připomíná 70 let své existence. U příležitosti úctyhodného jubilea pro své příznivce a bývalé zaměstnance připravila vzpomínkový podvečer. Akce, na které nechyběl slavnostní dort ve tvaru knihy ani promítání archivních snímků, byla v sérii oslav jen první vlaštovkou. Je to teprve takový počátek, kdy jsme si vlastně staré kroniky, staré tisky, co jsme měli uložené na půdě, schovány, takže jsme v nich zahrabali a vydali jsme spoustu starých fotografií, pozvali jsme bývalé zaměstnance, takže dneska máme takové první setkání s bývalými zaměstnanci a samozřejmě i se čtenáři a máme takové vzpomínkové, budeme rádi, pokud nám někdo přinese buď dneska, anebo i během dalších měsíců třeba nějaké fotky, které jsou spojeny s knihovnou, nebo nějaké vzpomínky hezké. Začínáme takový sběr dokumentů, který budeme neustále vystavovat tady v knihovně, máme už tady na sále výstavu, kterou budeme neustále rozšiřovat a chceme získat do podzimu co nejvíc materiálu a dokumentů a na podzim bude další oslava, další setkání a to už bude takové velkolepější, teď máme takové zahájení a zavzpomínání. V průběhu 70 let se knihovna značně proměnila, potvrdili to nejen dostupné snímky, ale i sami zaměstnanci. Já jsem byla na beletrii od toho 67. roku a to se nedá vůbec přirovnat, co teda dneska se děje, co jak oni tady vůbec půjčujou a jak mají vůbec organizaci na to, teď my jsme jako museli legitimace si vypisovat, knížky balit, všechno jsme dělali sami. Když jsme psali obyčejnou upomínku, viď, tak jsme měli na to 3 papíry a bylo to na 2 koruny třeba, že? A dneska to už se nedá vůbec. Jsem z toho úplně nadšená, jak to tady vypadá. I přes úskalí bývalého režimu či množství papírování měla práce v knihovně rozhodně něco do sebe. Provázela ji totiž takřka rodinná atmosféra. Byl hlavně dobrý vztah mezi čtenářema a knihovníkama, protože sem chodili lidi a já si myslím, že tohle to hodně, tady to bylo stabilní, že jo, ten kádr těch knihovníků a znali své čtenáře a to, že to bylo takový rodinný. Litoměřická knihovna, ale i samotné město přirostly k srdci i současnému řediteli knihovny Karlu Františku Tománkovi. Také jeho přičiněním se půjčovna knih, časopisů a audionosičů proměnila v jednu z nejaktivnějších kulturních institucí ve městě. Já teda nejsem z Litoměřic, ale Litoměřice mi už přirostly k srdci. Jsem z Ústí nad Labem, takže jsem to měl zase kousek. A vlastně přes tu knihovnu jsem Litoměřice poznal víc a staly se mi víc vlastními. No a když jsem dneska viděl ještě tu, jak se říká, prezentaci o dějinách knihovny, jak šla knihovna časem, kterou připravila Zorka Čuchalová, tak mě to tak trošku dojímalo, se musím přiznat. Ve stávajících prostorách knihovna Karla Henka Máchy sídlí již od roku 1949. Od roku 1982 až do roku 1997 mimo jiné zajišťovala také bibliobus a jezdila do vesnic v okrese za těmi, kteří nemohli navštívit kamennou pobočku.